Milí studenti, v tuto chvíli se dostáváme k praktickému návrhu akumulátorové baterie. Ukažme si ho na několika jednoduchých příkladech. Zkusme navrhnout baterii pro vysokozdvižný vozík. Požadavky na tu baterii jsou, aby jmenovité napětí té baterie, to je vlastně to náhradní konstantní, které jsme vysvětlovali v předešlém videu, bylo 48 V. A celková energie uložená v té baterii 4 kWh, případně více. Uvědomte si, že od této celkové energie uložené v baterii se vlastně bude odvíjet pracovní doba toho vozíku. Ano? Tak, k dispozici máme olověné akumulátory. Ve skutečnosti ten olověný akumulátor je zase řazení nějakých článků, ale je to blok v jediném pouzdře a my dále na něj budeme pohlížet, jako by to byl jediný článek. Každopádně tento článek, který máme k dispozici, má napětí 12 V, nebo tento akumulátor, abych byl tedy přesnější. Jeho kapacita je 20 Ah a vnitřní odpor 80 mΩ. Jak začít? Někoho z vás možná napadne víc této energie. Takže tady si snadno spočtete energii uloženou v jednom článku. Bylo by to tedy 20 x 12 Wh, vyjde vám 240 Wh a podělili byste 4 kWh děleno 240 Wh. Tak, teď vyjde nějaké číslo. Nebudem to dále dopočítávat, ale ukažme si, proč tento postup není příliš šťastný. Tady můžou být naprosto obecné hodnoty, tady nemusí být 20 Ah, ale může to být jakákoliv jiná kapacita. A může vám tímto způsobem vyjít číslo v podstatě libovolné 16,997, 7,3 atd. Určitě vás napadne, že těch článků musí být celistvý počet, takže by vás napadlo rozhodně zaokrouhlit. Tady bych třeba zaokrouhlil na těch 17, ten spodní příklad už řešit nebudu, ten by byl velmi podobný. Tak, jenomže 17 je prvočíslo a já nemám možnost 17 tedy dále rozložit na součin nějakých dvou dalších čísel. Jinými slovy, nemám možnost 17 článků rozřadit třeba do 4 sériových větví. Pak by mi nevycházely ty větve paralelní, protože 17 je 4x něco a toto něco by bylo necelé číslo. Takže tento způsob opustme. Zkusme na to jít jinak a zkusme vyjít z jiné veličiny. Zkusme vyjít z napětí. Tady vlastně víme, že ta baterie má mít 48 V a ten akumulátor, který máme k dispozici, který bereme za jeden článek, byť tedy vevnitř vlastně je tvořený zase sesazením nějakých dalších článků, tak má 12 V. A odsud mi vyplývá vlastně, kolik těch jednotlivých akumulátorů musím dát do série. Tady budu pouze pracovat s těmi jmenovitými náhradními konstantními napětími, takže S se rovná napětí té baterie jmenovité děleno napětí každého článku. Vzpomínáte na vzorec pro sériové řazení článků? Říkali jsme si přeci, že napětí baterie je S krát napětí každého článku, takže toto je pouze jinak přepsané a tady je vyjádřený přímo počet těch sériových článků, které musím zařadit. Tak tady už je to velmi jednoduché, je to 48 děleno 12 a je naprosto jasné, že ta baterie musí mít 4 sériové články. Tak, takže představme si 4 sériové články, můžeme si je zkusit i namalovat takto. A zeptejme se, jaká je teďko kapacita této sériově řazené baterie. My už jsme tady řešili proudy. My víme, že u sériového řazení je proud tekoucí baterií roven proudu v každém z článků, to ostatně asi vidíte i z tohoto schématu. No a když vlastně vynásobím časem,
tak dostávám náboje. Náboj prošlý každým z těchto článků je roven náboji, který projde celým tímto obvodem. To si myslím, že je také jasné, ale my pro ten náboj od úplného nabití do úplného vybití máme speciální elektrikářský výraz, říkáme mu kapacita, už neznačíme Q, ale značíme C, to znamená, kapacita sériově řazené baterie je rovna kapacitě každého z článků. Tady se prosím pěkně mlčky předpokládá, že všechny články musí mít stejnou kapacitu. Tak, to znamená, tato naše dílčí baterie bude mít 20 ampérhodin. A jaká je v ní tedy uložená energie? Všimněte si, že jmenovité napětí je 48 voltů, kapacita 20 ampérhodin. To znamená, v této jediné červené baterii je uloženo C krát U, takže 20 krát 48, bavím se o této celé baterii, tak to ještě můžu naznačit. A teďko jednotky jsou jaké? Zde máme ampérhodiny a volty, čili výsledek je ve watthodinách. Takže tato baterie má 960 watthodin. Čili je schopna dodat energii 960 watthodin. Je asi naprosto jasné, že pokud chci energii 4 kWh, tak tyto baterie musím řadit paralelně. Všimněte si, že když tedy převedu na watthodiny celkovou energii, to znamená, dostanu 4000 a teďko bych vlastně vydělil energii v té jedné sériové baterii 960, tak mi vyjde necelé číslo. Je to 4 celé a tady budou nějaká desetinná místa. Každého napadne, že není možné tedy zařadit nějakou polovinu akumulátoru, polovinu větve. Dokonce bychom ani neřadili sem baterii třeba o nižší kapacitě na nějaké dorovnání. Skutečně elektrikářské pravidlo nám říká, že vždy do těch baterií řadíme články stejné. Toho se poměrně striktně držíme. Takže já jsem tady napsal, že ta energie uložená v baterii má být nejméně 4 kWh nebo více. To znamená, že já tady nebudu zaokrouhlovat na 4 podle pravidel matematiky, ale já zvolím číslo pro ten počet paralelních větví nejblíže větší. To znamená, počet paralelních větví P bude zaokrouhlený směrem nahoru a bude to 5. Takže moje baterie bude tedy tvořená 4 sériovými články, čili bude mít označení 4S, 5P. Sami si můžete dopočítat, jaká bude skutečná energie uložená v té baterii. Bude větší než ty 4 kWh a je to malý domácí úkol pro vás. Jak jsem už říkal, tak nezapomenu na ty vyrovnávací spoje, to znamená, moji baterii 4S5P budu konstruovat takto, 4 sériové, tak, a 5 paralelních, já asi tady všech 5 paralelních nestihnu nakreslit, myslím si, že to asi si určitě představíte, tady bude prostě 5 těch paralelních větví. Pokračujeme sem, zde jsou svorky té baterie, tak a jako technik nezapomenu na jednu poměrně důležitou věc, a sice dorovnat napětí těchto jednotlivých článků mezi sebou. Sice vím, že propojením bodů o stejném potenciálu se poměry v obvodu nemění, ale já tento modrý drát skutečně najdu a obětuju, protože zlepší vlastnosti celé baterie. Tak. Takže takhle bude vypadat celá ta akumulátorová baterie, včetně těchto modrých propojovacích vodičů. Teoreticky se sice neuplatní, ale víme, že v praxi jsou docela důležité. Pokud bych potřeboval na té baterii měřit,
tak si tady vytáhnu takzvaný servisní konektor, na kterém dostanu vlastně napětí těch jednotlivých paralelních sekcí. Tak. Zde jsou svorky baterie. Můžeme udělat ještě poslední věc, a sice dopočítat skutečnou kapacitu té baterie a skutečný vnitřní odpor. Všimněte si, že když jsem použil těch pět paralelních větví, tak vlastně tady poteče pětinásobný proud oproti proudu v každé větvi. To znamená, i kapacita té baterie bude pětinásobná oproti kapacitě každého článku, respektive každé té sériové větve. Takže můžu říct, že kapacita této baterie je P krát kapacita každého článku. Všimněte si, že paralelní řazení zvyšuje kromě proudu také kapacitu té baterie, tudy poteče ten proud I. Tady mám pouze, bych měl vytažený ten konektor, který bych použil třeba pro diagnostiku, ten mě nezajímá. A celková kapacita té baterie je tedy 100 amperhodin. Aspoň to je hodnota jmenovitá, samozřejmě ta baterie bude stárnout, kapacita zvlášť u olověné baterie závisí ještě na mnoha dalších faktorech. Tak, ale můžeme být spokojeni, máme orientační hodnotu 100 amperhodin a odsud vidíte, že skutečná energie uložená v té baterii bude ne 4, ale 4,8 kWh. Jak to bude vypadat s vnitřním odporem? Tak každý článek má 80 miliohmů, takže já si vezmu tu sériovou větev, ta má tedy 320 miliohmů, že jo, RI baterie se rovná RI článku krát S, to jsou 4, ale musím to vydělit počtem paralelních větví, paralelní řazení snižuje vnitřní odpor, takže děleno P, a vyjde mi, že vnitřní odpor celé baterie je 80 krát 4 pětiny miliohmů. Tak, určitě už dopočtete doma a výsledná hodnota je 64 miliohmů. Čili moje baterie pro ten vysokozdvižný vozík se chová jako reálný napěťový zdroj, který by měl vnitřní napětí. Tady se omlouvám za tu malou nepřesnost, já vlastně počítám s tím napětím jmenovitým. Tady by záleželo, jak skutečně tu baterii nabiju. Tady byste měli 48 V a zde by byla velmi důležitá věc, a to vnitřní odpor, který by byl podle výpočtu 64 miliohmů. Tak, tolik baterie pro vysokozdvižný vozík. No, konec práce a jdeme za zábavou, za něčím lepším, než je vysokozdvižný vozík. A další úkol, který je před námi, je určení parametrů baterie elektrokola. My víme, že vlastně ta baterie je řazená 10S5P, to znamená má 10 sériových článků v 5 paralelních větvích. Pochopitelně zase má naprosto bezpodmínečně tyto vyrovnávací spoje. Tak, kreslit ji už tady nebudeme, asi tušíme, že je složená z 50 článků. Parametry každého článku jsou jmenovitá kapacita 2600 mAh, jmenovité napětí 3,6 V, to je to náhradní konstantní, maximální vybíjecí proud 2 ampéry, maximální nabíjecí proud 0,6 ampér a vnitřní odpor každého článku 0,1 ohm. Tak, co mne bude zajímat, je určitě vnitřní napětí té, nebo jmenovité napětí té baterie. Takže UN baterie je vlastně S kráté napětí každého článku, tady je to 3,6 krát 10, takže jmenovité napětí té mé baterie je 36 V. Jak to bude vypadat s kapacitou té baterie? My víme, že paralelní spojení zvyšuje proud té baterie, to znamená proud tekoucí z baterií je P kráté proud každého článku a tím pádem zvyšuje také kapacitu. Já jsem tady ukazoval, že vlastně proud a kapacita spolu souvisí
pouze stačí vynásobit časem. Čili je-li větší proud v baterii než v tom článku, což se týká spojení paralelního, pokud byste tady vynásobili P, tak totéž P se objeví i tady u té kapacity. Takže opět bez velkých výpočtů si řekněme, že když máme 5 paralelních větví, tak kapacita té baterie bude P krát kapacita každého článku a kapacita baterie je tedy 2,6 krát 5, což je 13 ampérhodin. Odsud můžu vypočítat energii uloženou v té baterii, to znamená energii schopnou dodat od úplného nabití do úplného vybití, podle vzorce C krát U, takže počítali bychom 36 krát 13, vyjde nám ve watthodinách a výsledek bude, že to je 468 watthodin. Ano, a od této veličiny se právě bude odvíjet jakoby doba činnosti toho zařízení, to znamená v mém případě asi dojezd toho kola s tou danou pomocí motorem. Samozřejmě, pokud bych do toho motoru pustil menší proud, chtěl si více zasportovat, tak ten dojezd bude při dané energii té baterie větší, ale to už neřešíme. Další věc, která je důležitá, jsou maximální proudy tím článkem. Toto jsou velmi důležité body. Výrobce nám říká, že při vybíjení nesmíme mít proud větší než 2 ampéry a při nabíjení větší než 0,6 ampér. Takže jakým maximálním proudem smím vybíjet tu baterii? Když každý článek smím vybíjet 2 ampéry, tak opět si tady vezmu těch 5 paralelních větví a maximální proud té baterie je při vybíjení 10 ampér. Jo, čili 5 krát tyto 2 ampéry. Tak, to je vybíjení. Napíšu sem. Při nabíjení je to naprosto totéž, takže je to zase 5 krát tato hodnota nabíjecího proudu, to znamená 5 krát žádná celá 6 ampér. A tady si všimněte jedné věci, já nesmím překročit vybíjecí proud té baterie 10 ampér a nabíjecí proud 3 ampéry. Tak, poslední, co nám zbývá, je vnitřní odpor té baterie, tak zde bych opět počítal RI baterie se rovná vnitřní odpor každého článku krát S lomeno P. Určitě dopočtete sami, když S je 10, P je 5, tak toto jsou 2 a ta baterie má vnitřní odpor žádná celá 2 ohmy. Tak, milí studenti, pokud jste tyto příklady pochopili, můžu být spokojený. Děkuji vám za pozornost.